Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího chudnávky. Dneska se podíváme na novinku o značky Adams Vape Graham Cracker Cookie. Myslím si, že už z názvu jste pochopili, že se jedná o dezertovku a je to dezertovka, na kterou se strašně moc těším. Jedná se o 60 ml lahvičku Long Fill neboli Shake and Vape, ve které máte 12 ml aromatu a doporučená doba ležení od výrobce je 7 dní. Já mám naleženo 7 dní, použitá báze Imperia. A rovnou, já vám nebudu ukazovat lahvičku skrz YouTube, on to moc nemá rád, tak vám jenom dám info k lahvičce. Vy tady máte vypsaný na každé lahvičce, od má je intenzita, což tady je médium. A pak tam máte zase, já bych to vždycky dával jako do tabulky, bylo by to fajn v tabulce, ale máte tam odstupňovaný pomocí kuliček zastoupení dané složky. Graham Cracker má čtyři kuličky ze čtyř, Vanilka, vanilla cookie má tři a vanilla ice cream má dva. Já vám přečtu popisek. Graham Cracker Cookie je mix sušenek s vanilkovou zmrzlinou. Já úplně k tomu řeknu takový příběh. Já si pamatuju, není to tak dlouho. Před nějakou dobou jsem se bavil, jsme si psali s Adamem a já jsem mu říkal nějakou svou představu o úplně jako ideálním desertu, který bych tak jakože viděl rád v budoucnu na trhu a říkal jsem mu právě, že o grahamových sušenkách, že jsem jednou měl úplně suprovej, suprovej liquid. likvid. No a jsem rád, že tady tenhle likvid vzniknul. Není to z naší spolupráce, nevím, jestli to je, má něco třeba společného s, s, naším rozhovorem o mé představě likvidu, ale když jsem viděl ten likvid, tak jsem si řekl, jo, to je přesně moje představa, grahamová sušenka, Uh, grahamový Cracker, uh, sušenka uh, a tak dále a tak dále. Takže jsem na to strašně moc zvědavej. Je to pro mě úplně nejvíc očekávaný likvid, když jsem viděl, že, uh, že jde na trh, jo. Protože vy tohle video vidíte v den, uh, kdy to vychází. A já jsem byl překvapený, když, uh, když jsem viděl uh, tu novinku. Tak mám o to obrovské očekávání. Fakt mám o to strašně moc velké očekávání. A já doufám, že nebudu zklamaný. Takže já jdu k tomu popisu, jo. Vůně nasládla. Komplexní a výrazná, jinak je to mix sušenek s vanilkovou zmrzlinou. Při potažení ucítíte suší chuť grahamových krekrů, která se mísí se sladkým cookies. Při výdechu vše doplní kopeček té nejlepší vanilkové zmrzliny. Celý chuťový profil je vyvážený a žádná z příchutí výrazně nezakrývá ostatní. Takže my bychom tam měli mít uh, ty grahamové krekry, ty by tam měly být výrazný a mísíce se sladkým, se sladkým cookies. No já to tady mám připravený následovně. Vzhledem k tomu, že se jedná jenom o jeden likvid, tak si to vyzkouším na mým oblíbeném RTAčku. A hlavní ochutnávání bude na mechanice Kennedy Dual Coil. Mám tam klepny z Nichromu. No a na tom to budu ochutnávat. Tak já, si, já to mám zakápnutý, ale ještě si přikápnu. Takže vyzkouším to jak, jak na RDAčku, tak to vyzkouším pak i na RTAčku. Jdeme na to. Co se týká vůně, okamžitě poznáte, že se jedná o desertovku. Je tam taková příjemná, příjemná hutnost. To mi tady vadí v záběru. No, už mám tak nějak jako verdikt v hlavě. Ještě si tak jako trošičku potáhnu. Ale už můžu říct, že mám jasno. Já jsem měl jeden strašně moc oblíbený likvid, se právě že Graham, Graham Cracker. Měl jsem ho pěkně od ze Slovenska a byla to moje, jedna z mých nejoblíbenějších dezertovek. Byl to short fill. Já jsem doufal, že se ten likvid, že ho de facto skopčí, že to bude úplně to stejný. Protože ten likvid se jmenoval Graham Slem, se mě zdá. Že to byl Graham Slem, Fantastický likvid. A teďka si nejsem jistý, ale myslím, že to, to byl Graham, Graham, Grahamová sušenka se zmrzlinou tak jak tady, ta chuť byla úplně jiná. Ta chuť byla úplně jiná, než je tady. Takže já teďka to nebudu řešit ten Graham Slam, ale budu řešit tenhle, tenhle likvid. Protože je to pojetí de facto skoro stejného likvidu, ale úplně jinak. Tady při potažení Okamžitě cítím takovou tu grahamovou, grahamovou sušenku, takový ten, prostě ten cracker, jo, tu grahamovou sušenku, taková ta chuť toho grahamu. Já nevím, jak, jak to popsat, pokud jste nikdy ne, neměli nějaký takový, takový likvid, ale je to tam strašně dobře cítit. Do toho je tam lehká sladkost, ale není to přehnaný s tou sladkostí, já bych třeba to klidně mohl mít sladší, ale to nechám samozřejmě na vás ale je tam cítit příjemná sladkost a taková ta sušenková chuť. Je to celkově hutnější likvid, tak jak to mám rád. No a na pozadí tam hraje ta vanilka. Taková ta, asi bych řekl, že to je taková ta klasická, můžu říct klasická damová vanilka, nebo prostě mám, to, mám, ten, tuhle vanilkou chuť spojenou s jeho likvidama. Já si myslím, že u tohohle u likvidu bych nedolíval tu lahvičku bází až úplně jako po okraj. Já bych trošičku bral, abych tam dostal o něco větší intenzitu, jo, abych to měl trošičku jako silnější. A pak si myslím, že to bude moc fajn. Jako dezertovka, já jsem strašně moc spokojený s tou hutností, která tam je. Jsem spokojený s chutí cel, jako celku i té sušenky. To prostě když bych neznal popisek, neviděl bych popisek, prostě o co se jedná, tak bych poznal, že se jedná o grahamovou sušenku, o grahamový tady ty nějaký kůky, prostě o směs grahamu a tady těch sušenek. Grámových krekrů, jo, to je teďka jedno. Čím víc tahám a ponořu se do té hutnosti toho likvidu, tak se mě to o to víc spojuje a dává mi to strašně moc velký smysl. Pro mě, já můžu říct, že já jsem spokojený, jsem hrozně moc spokojený. Uh, Graham Slam je pro mě takový jako muster pro všechny likvidy, uh, co mají něco společného s Grahamem. Takže kdybych to měl porovnat s, s Graham Slam, tak Graham Slam mě chutná o něco víc. Uh, možná je to kvůli tomu, že to je short fill, možná kvůli tomu, že je to víc intenzivnější a je to hlavně víc sladší. Někdy mě připadá, že se Adam bojí, zapojit trošičku víc sladkosti, anebo je přecitlivě, ale i na, na sladký. Já třeba mám rád hodně sladký, abych vám dokázal říct, jak mám rád sladký, nebo co snesu za sladký, tak snesu čokoládu třeba milku na půl a do toho si dát nutelu a dokážu to skonzumovat úplně v pohodě. Pak sedím dlouho na záchodě, ale je to sajku. Takže já třeba mám rád vyloženě hodně sladký likvidy. Takže je to subjektivní. Jo? Nemůžu říct, že to je málo sladký, je to třeba málo sladký pro mě, pro Vás to může být dostatečně sladký, ale já třeba osobně bych to chtěl o něco víc Ale takhle jako celek je to, je to skvělý, je to fakt dobrý. Ta vanilka to strašně dobře potrhuje. Já ani nevím, jestli dokážu říct, že to je likvid pro všechny protože to je specifická chuť, ale mě to hrozně moc sedí. protože, říkám, já jsem mě hrozně rád ten Graham Slam a hrozně moc mě to, mě to prostě sedí ten likvid. A já nemůžu říct, že by se tenhle likvid tomu nepřibližoval. Ta podobnost je tam celkem velká, jenom ten Graham Slam pro mě byl prostě takový sladší, možná o něco výzvutnější. Ale tady můžu říct, to fakt jako dobrá práce. Tohle, tohle mě baví. rozdíl v podání chuti v RDAčku a v tom RTAčku, v tom RDAčku to mám víc prokreslený tu chuť, jo? ta chuť je víc prokreslená, tady v RTAčku je to takový víc jako slitý, jo, mám tady barva. Ale i tak cítím tu chuť jo, perfektně. Takže zhrnutí, zhrnutí téhle ochutnávky, docela složité příchutě je taková, že, jak to mám říct, prostě se to povedlo. Je to, je to dobrá, dobrá dezertovka a patří jakože u Adama, u jeho dezertovek k těm lepším. K těm lepším určitě. Takže není to, že bych tady dělal fanfáry, nejsem zklamaný, nejsem přehnaně nadšený, jsem spokojený, což, což si myslím, že je důležitý základ. Takže pro dnešní video to bude všechno. Nezapomeňte odebírat můj kanál. Děkuji všem, který odebíráte a za 20 000 odběratelů, moc si to vážím děkuji moc. A pokud byste mi chtěli podpořit, nevím tady nahoře, bude patreon. Mějte se a u dalšího videa zdarec.